Asi nás už moc nepřekvapí, jak bude vypadat druhové řešení, když ten spotřebitel bude nakupovat pouze statek X, takže pojďme na to. Takže nakreslíme si grafík, takže tady zase bude X, Y, opět X budou španělská vína, Y bude francouzská vína. Tak tady bude ta naše budget line a tak já popíšu takhle. Tak a teď ono tady vlastně bude mít tu indiferenční křivku a ta indiferenční křivka bude například nějak takhle. IC1. Tak no a ten bod, kde se to dotýká, to znamená, když spotřebitel zase vynakládá celý svůj důchod, protože je na budget line a dosahuje nejvyšší indiferenční křivky, které může dosáhnout, to je ta IC1, takže maximalizuje opět svůj užitek, tak je právě v tomhletom modrém bodě. Tak a teď zase, co v tom modrém bodě asi bude platit, no zase vlastně to samý jenom obráceně. MRS C je větší než MRS E. Zatím zase nedává nám to asi moc smysl, ale když si to přepíšeme, MUX lomeno MUY je větší než PX lomeno PY, a když si to ještě předěláme, že teda MUX lomeno PX je větší než MUY lomeno PY, tak zase vidíme ten princip. To znamená, když si zase budeme bavit tady o tom posledním, jo, tak zase vidíme, že vlastně ten poměr cena, nebo respektive užitek a cena u toho statku X, to MUX lomeno PX, je pro toho spotřebitel výhodnější, protože je větší než tu MUY lomeno PY. Je to prostě úplně to samé, jako když si vybíráte auto, že jo, tak prostě řešíte cena výkon například, jo, nebo u mobilního telefonu taky cena výkon. Takže tady vlastně ten spotřebitel akorát porovnává užitek z toho daného statku s cenou. No a ten poměr, to srovnání mu vychází u statku X lépe, protože MUX lomeno PX je prostě lepší, že jo, ten poměr, jo, než to MUY PY. Takže zase nám z toho plyne, že ten spotřebitel bude teda nakupovat pouze statek X a bude zase tady v tom bodě. Tak, a to znamená, že zase, když si to vem na tom příkladu, tak zase máte toho spotřebitele, očička, nos, ústa většinou mají spotřebitele, tak zase X, ano, jsou španělská vína, Y jsou francouzská. No a teď ten spotřebitel ale je trochu jiný, on to prostě není znalec vín, že jo, a teď se dívá na ty vína, říká si, hele, pro mě jako španělské a francouzské víno je jedno a úplně to samý. Vůbec mezi tím nerozlišuju a vůbec nevidím mezi tím žádný rozdíl, no tak si logicky, že jo, koupí ty španělský, protože ty nejsou tak kvalitní, protože jsou levnější. Jo, takže on si koupí ty levnější vína, to znamená jenom, to na ty francouzský si úplně vykašle, protože je mu to jedno. Jo? Takže koupí jako logicky ty levnější, ty španělský. No a i když ty španělský, to PX je jako právě jakoby levnější, jo, tak vlastně ten poměr MUX tomu PX zase pro něj prostě bude vycházet jako líp. Jo, tady vlastně vidíme, že ta cena, jak bude to PX prostě nízký, tak to MUX tomu PX prostě pro něj bude vysoký. Ten poměr, protože to v tom zlomku dole, to PX, jak vidíme, je dole, že jo? Takže když tam to číslo je nízký, protože španělský vína jsou levný, protože jsou méně kvalitní, tak poměr MUX tomu PX prostě pro něj bude výhodnější. Jo, takže tím způsobem jsme zase si vlastně ukázali, jak vypadá rohové řešení, když ten potřebitel nakupuje pouze statek X a je dobrý si pamatovat, že tam platí MUX tomu PX, že je větší než MUY tomu PY. A když jste chtěli, tak vždycky si k tomu můžete zapamatovat i tenhle ten příklad s těmi víny a už je to vždycky dáte nějak dohromady.